Zkouším první C-čkovou dvojlajnu Air Design Vault a letí se mi na ní dobře. Je to velikost S, což můj dojem značně ovlivňuje. Normálně lítám o jednu velikost větší křídla na třetině zatížení. A všechna křídla, kromě UP, mi přijdou trochu jako autobusy. Poměrně líná. Volt je krásně agilní, leží ví možná až trochu moc. Zatímco Trankom by prvních 80 letových hodin ani jednou neklaplo, Volt klape hned po hodině a rovnou na plném speedu. Ale reakce je kultivovaná, přeci jen je to pořád C-čko. Několikrát chytím i frontstál a pár dalších klapanců. Při druhém letu s údivem zjišťuji, že si držím stejnou nebo lepší výšku než ostatní křídla. Když se naposledy letěl na S-ku, tak to sice letělo jako raketa, ale taky jsem byl při svahování dost dole. Zkouším i uši, které se i na dvojlajně dejí ku podivu úplně bez problémů udělat. Když jsem zkoušel 2,5 lajnu Alpinu, tak to nešlo. To mě vede na myšlenku, že by měly jít i klapance, ale nemám na ně dost výšky. Jediné, co se mi u křídla nelíbí, je listovák. Křídlo se do něj skládá opravdu špatně, listovák má točen poloviční velikost a křídlo je tedy potřeba nejdřív přeložit. Myslím, že dvojlajny i na křídlech nižších kategorií jsou jednoznačně budoucnost. Konstrukce je krásně jednoduchá a odpor šňůr menší. Doufám, že si Volta budu moct vyzkoušet i u nějakého dalšího letu.